o jedné lsti. Ti, kdo útočí, spoléhají na svoji sílu. Ti, kdo se brání, si nepřejí víc, než aby vydrželi týden, den nebo aspoň hodinu. Nedočkavost osedlává útočníky, obránci osedlávají trpělivost. Takhle se stává pán sluhou a sluha pánem. Psal se rok, ve kterém dobyl Jan Žižka hradu Krasíkova. V tom roce se dostal do tísně i mohutný hrad Karlštejn. Přitáhli k němu husičtí Pražané spolu s vojskem Zikmunda Korybuta. Zikmund Korybut přišel do Čech jako zástupce litevského velkovévody, kterého si tenkrát Čechové žádali za krále. Ale Karlštejn před ním zavřel brány. Spojená vojska osypala stráně proti hradu jako mravenci. Bojovníků byly tisíce. Vlekli do svahů obléhací praky a veliké pušky a houfnice a bez prodlení začali ostřelovat hrad. Kamenné koule bořily střechy a smrduté soudky, metané z praků, otravovaly ovzduší na hradě. Ale obránci hradu se drželi navzdory prudké střelbě udatně. Nezbývalo nic jiného, než se připravit na dlouhé obléhání. Tam, kam nevnikne střela, pronikne hlad. Pražské vojsko se utábořilo a sevřelo Karlštejn, aby nikdo z hradu neušel. Pak jen čekalo, kdy dojdou na hradě zásoby a čas od času sužovalo obránce střelbou. Přitáhli ke Karlštejnu v době, kdy se stromy radovaly ze svěžího listí a z květu, a obléhali hrad, ještě když se v korunách stromů objevily první žluté listy. Přiblížilo se posvícení. Pražané k tomu dni prý sjednali s karlštejnskými, že uzavřou příměří, aby v klidu pražské posvícení oslavili. Pozvali dokonce některé z karlštejnských obránců, aby posvícení oslavili s nimi. Obránci si už dlouho na hradě utahovali opasky. Spižírny na Karlštejně byly jako vymetené a tady, v pražském táboře, nebylo ani vidět desky stolů pro plné mísy a džbány. Karlštejnští zasedli ke stolu a protože byli smluveni, okusili jen trochu tady a z tamté mísy. Zatímco se Pražanům a jejich spojencům leskli tukem brady, karlštejnští neměli, co by z brady stírali. Hej, co tak málo jíte, vyptávali se jich Pražané. Nemůžeme, tvrdili karlštejnští, jsme přejedeni ještě z hradu. Není maličkost taková snídaně, jaká nás dnes čekala. A tak to jde den ze dne, zvěřiny a čerstvých ryb máme, co se nám jenom zachce. Chlebem bychom mohli krmit i psy. Pražané poslouchali a bylo mezi nimi dost těch, kteří uvěřili a rozprávěli mezi sebou, že z Karlštejna určitě vede nějaká tajná chodba. Tudy se dostávají na hrad nové a nové zásoby. Držíme palec na nesprávném místě, hněvali se. Jestli se nám hrad nepodá do svatého Martina, necháme marného obléhání a odtáhneme. V těch dnech vyškrábali na hradě z ošatky poslední lžíci mouky. Jako dravý pták se snesl na Karlštejn krutý hlad. A tehdy napadla obránce válečná lest. Ze všeho, co bylo na hradě k snědku, zbyl už jenom kozel. A ten měl obráncům pomoci. Vyslali k Pražanům posly a tentokrát je požádali oni o příměří. Chceme oslavit na hradě svatbu, říkali. Jeden z našich druhů se bude ženit a rádi bychom mu dopřáli klidný den. Pražané oplatili příměří příměřím. Nazítří se neslo přes hradby do údolí výskání, píšťaly hrály do skoku, bubny bubnovaly, struny se div nepotrhaly a zpěváci div nestratili hlas. Tak, zvedali Pražané oči k hradu. Ti si tam dovádějí, hodují a pijí a my tu kolikátý měsíc ležíme táborem. Řemesla nám hynou, mlhy nás tu z rána a večer sužují, zimou se třeseme, ale na Karlštejně si zatápějí vínem. Na Karlštejně zabili posledního kozla a rozčtvrtili jej. Zadní kýtu posypali srnčími chlupy, které vytáhli z podkladu pod sedlem a poslali ji veliteli obléhatelů Janu Hedvikovi. Ženich a nevěsta děkují za příměří, oslovil pana Hedvika posel karlštejnských. Děkují a posílají čerstvou srnčí kýtu, přejí dobré chutnání. Velitel uvěřil. Řeč o daru karlštejnských se rozběhla ležením. Někteří pokyvovali hlavou. Neříkali jsme, že držíme palec na nesprávném místě. Určitě vede z hradu tajná chodba, kdo ví kam. Jiní nedůvěřiví se běželi na dar podívat. Co dělat, když vojsko ztratilo víru ve vítězství nad obléhanými? Na den svatého Martina se obléhatelé hnuli od hradu. Byl nejvyšší čas. Obránci bojovali už každý sám se sebou. Hlad z nich vyháněl odvahu vydržet. S nesmírnou radostí zhlíželi z hradeb, jak ozbrojené houfy opouštějí údolí. Podívejme, smáli se, někdy zmůže kozel víc než houfnice a pušky.